Čus. Já vás vítám u nového videa. Teďka jedu na jeden z dalších místních trailů u Třince. Zase nebudu říkat přesně, kde ten trail začíná, nebo co to je za trail, ale teďka jsem po cestě na Ostry, takže to je taková jako nápověda, kde se ten trail může nacházet. A my se uvidíme na začátku toho trailu. Tak zatím, čus. My už jsme tady na začátku trailu, takže jdeme na to. Jo. Okay. Jdeme do brzd. Opalvák. Pum. Teďka zatáčka. Menší gap. Pum. Trochu terén. Rameny. Ale yes. Jdeme na druhou část. Je to hodně rozbitý, trochu mi skáče kolo, ale nevadí. Já to vezmu tudma. OK, trochu jsem si utáhl kameru, protože se mi nějak hýbala, se mi zdálo, ale jdeme dál. Je. Technický drop. Hop. Přes skládu. Ten mě vždycky málem dostane, ale už jsem se na něho trochu naučil jezdit. Jo. Hopla. Drop. Jdeme tady. Gap. Asi taky říkáte, jak jsem teďka spadl. Sám to doteď nechápu, i když tolika sleduju u toho, co to stříhám. Tam to pořád nemůžu pochopit, ale můžeme si udělat takovou menší elektronickou tušku, abyste pochopili, proč jsem v tuhle chvíli spadl, jelikož to bylo fakt nesmyslné, ale koukneme se na to, teďka mi tam vyskočil toast, ale... Tady máme můj pád, a co k němu následovalo. Předcházela taková klopénka, která je hodně nízká a má na vrchu kameny, což byl jeden z těch faktorů, který mi moc nepomohl, ale já v té klopence vždycky nějak úplně blbě zatočím. Najel jsem na ní spíš z vnitřku a když do ní najíždím, tak jde vidět, že jedu horem té klopenky, když to není ani moc klopenka. Teďka narazím do kamene, jo, ten mě rozhodí. Já nevím, proč jsem zatočil znovu do toho stromu a tady už jsem prakticky nemohl nic udělat, takže jsem to zatočil a šlo to k zemi. No, nevím, sám to furt nechápu, ale asi takhle nějak se to stalo, no, takže zpátky k videu. Oh shit, crash. Dal jsem do kamene. Je kolo v pořádku? Trochu jsem to nevytočil, ale nevadí. Doufejme, že je všechno v pohodě, zápěstí asi taky. A no, i tohle se může stát. Jdeme dál. Bunny hop. Tady je nějaký ten balans. Dal jsem ho, protože jsem šlíbit. No nevadí. Tady je teďka takovej přejezd. A tady začíná druhá část trailu. Já jsem se málem vysekal na tom začátku. Šrep. No to tady horem. Hopla.
vedla. Další. To máme šel. Yeah. Jsou uzavřený klopenky. Do brzd. Trochu se vytře po ruce. To je docela náročné, takhle v jednom na jeden zátah ten celý trail. Nevadí. Drop. Jump. Dobře. Takový přejezd. Jump. Jump. A teďka jsme takové úzké pasáži tohoto trailu. Hop. Yes. Jedeme dál. Teďka bude takový hodně sketchy gap. To bylo hodně sketchy. Jak jsem říkal. Hop. Teďka takový, no. Už jsme zase u konce videa, já už jsem na cestě domů a tohle to byl jeden teda z dalších trailů, který se nachází kousek od Třince. My se uvidíme u dalšího videa, tak zatím čus!